Přátelé, tohle je teda, no je to tak, no ty se to bude řešit samozřejmě, no tak kolik máme hodin, 3 hodiny 40 dokonce, no my jsme prakticky polovu. Mám na Gronu, došel z toho oktanový benzín na tankovací zóně, tím pádem jsou omezený vozy, které jsou na tento benzín nastaveny. Máme k dispozici 95, takže jsme schopni dojet závod, pouze na 95-oktanový benzín. Tolik situace. Navrhnutý řešení. Buď použijeme stávající tankovací hmoty, který máme, a dojedeme závod, s tím, že budeme sanovat týmy, který ten závod nedojedou, nebo nepojedou. Druhá varianta je, časomíra nám ukončí veškeré výsledky k času 12.30, kdy ten problém vznikl, to znamená, nikdo z vás tím nebude omezený. Řešení, že se končí výsledky. No tak si nastřekni.